trošku myslí to, co jsme vydali dneska tiskovou zprávou, a sice téma pro nás téměř už tradiční, že zase zasedl kontrolní výbor poslanecké sněmovny a navrhuje sněmovně, která má o tom hlasovat v plénu, aby sněmovna požádala vládu, aby vláda navrhla nejvyššímu správnímu soudu po zastavení činnosti svobodný. Pro nás to je nepříjemná věc, jako už to bylo loni a předloni. Nikdy k tomu pozastavení naštěstí nedošlo. Myslíme si, že teď už vůbec k tomu není žádný důvod, ale chtěl bych k tomu říct si pár slov, aby bylo jasno. My jsme měli takovou radost, letos takovou radost, že se nám konečně povedlo ponaučit se ze všech předchozích chyb a že jsme tu zprávu, kterou ze zákona musíme odevzdávat, odevzdali už snad s vychytáním všech chyb. Loni jsme tam měli zprávu auditora, která nebyla úředně ověřená, byla to obyčejná kopie. Předloni nám tam chybělo datum narození u jednoho registrovaného příznivce, který nám přispěl stovku. A vždycky nás kvůli tomu navrhovali na pozastavení činnosti. My jsme to letos všechno vychytali, u všech 100 korun, tam je řádně datum narození a adresa všech těch příznivců. Všechny ty dokumenty jsou tam úředně ověřené. Tak jsme si mysleli, že všechno už bude v pořádku. Jenže datum podle zákona, kdy se má ta zpráva odevzdávat 1. dubna, tak to na apríla, vyšlo na volný den, na velikonoční pondělí. Den předtím, 31. byla neděle. Tak jsme to odevzdali první následující pracovní den. Je to něco jako, že je to odevzdané přiznání, které má být do 31. a když je to neděle a v pondělí je svátek, tak se to odevzdává 2. dubna. Tak jsme odevzdali 2. dubna. Ale ten kontrolní výbor si vykládá věci jinak a říká, že na ně se nevztahuje správní řád, protože oni jsou vlastně moc zákonodárná. A že prostě termín je v zákoně 1. dubna a že jsme podle nich nesplnili povinnost a že tedy oni budou navrhovat naše pozastavení činnosti. Praxe v minulosti byla taková, že poslanecká sněmovna, když se projednává takováto věc a ne nějaký zákon o daních nebo nějaká eurosmlouva, tak v tom sále obvykle nikdo nebývá, všichni chodí kouřit, nebo si čtou noviny, nebo sledují Facebook. A zprávy tohoto typu projdou tak jako, že se o nich nevede žádná diskuse. Můžeme tedy očekávat, že to tak dopadne i tentokrát. A vláda si zase vykládá věci tak, že když sněmovna o něco požádá, tak ta vláda slepě to udělá. Takže ona si nepřezkoumá, že my jsme tu zprávu do sněmovny podali a pravděpodobně stejně jako loni navrhne nejvyššímu správnímu soudu pozastavení naší činnosti. Loni jsme to řešili tak, že jsme nejvyššímu správnímu soudu řekli, že není důvod, že v té sněmovně jsme ji doplnili to datum a že už tam je ta zpráva auditora úředně ověřená. No tak teď řekneme správnímu soudu to stejné. Loni vláda na základě toho, že správní soud řekl, že všechno je v pořádku, tak vláda tu žalobu stáhla a na ten soudní proces ani nedošlo. Já předpokládám, že to tak dopadne znovu letos, ale je to pro nás nepříjemné popotahování. Faktem je, že pro nás ty lhůty jsou docela šibeniční, protože víte, že korporace běžně uzavírají účetnictví třeba v červnu. A pokud máme navíc mít správu účetnictví ověřené auditem, tak ten auditor také potřebuje nějaký čas. A Vítek se tady stále usmívá, jak kdyby měl nějaké černé svědomí, jako kdyby některý krajští předsedové otáhli z dělání některých dokladů a trvalo jim to až někdy do března. Prostě je to komplikované a stihnout to do března není úplně jednoduché. Přesto jsme se snažili, zvládli jsme to, zvládli jsme to 2. dubna a je s tím tento problém. Opravdu se neobávám, že by činnost naší strany pozastavili, a spíš se budeme zase divit, když vláda takto slepě si bude vykládat zákon a bude chtít automaticky navrhovat soudu, aby pozastavili činnost strany svobodných občanů. Mně přijde vůbec podivné, že parlament, moc zákonodárná, má takovouto moc požadovat po vládě, aby navrhla soudu rušení nebo pozastavování činnosti strany. Oni všichni mají máslo na hlavě. My máme suverénně největší počet dárců, až na to, že to nejsou miliony, jsou to 100 koruny. Ta naše zpráva je potom pomalu nejtlustší ze všech, protože tam musí být u každého dárce být je to 100 korun na jeho jméno, adresa, datum narození. U členů ne, když se stanete členem, tak nebude v poslanecké sněmovně vaše adresa, když nám pošlete příspěvek. Příznivec je vlastně dárce a musíme to vykazovat
jako dar. Takže právě protože máme zhruba tisícovku registrovaných příznivců, tak máme tisíc dárců a proto máme tu zprávu vlastně nejdelší ze všech. Musíme se s tím tedy nějak srovnat, chtěl bych jenom říct mé hluboké přesvědčení, že pozastavení činnosti nám nehrozí.